My jsme na dnešek připravili pro děti Halloween party. Je to party dvouhodinová, kdy děti si měly za úkol přinést masky do školní družiny. A my jsme si pro ně připravili úkoly různý, například slalom s kaštanem, kopání do kaštanu, tancování s jablkem a za každou soutěž budou odměněny. Naší Halloween party zakončíme obrovským tancem. Jakou to dá práci připravit takový odpoledne? No, práci dá, ta příprava ani tak moc práce nedá, co se týká nás, teda soutěže, no, ale nejvíc teda nám dá asi to odpoledne tady prožít s dětma v tom rámusu, nechat je, ať se vykřičej, ať si prostě zařvou, zatancujou, ať se zaradujou. Je teda nápor na naše hlasivky asi největší. Jinak jsme připravili nějaké odměny, to v rámci zase vybírání peněz za školní družinu, tak jsme si mohli nakoupit bonbonky, jabka, odměny. A bude taky soutěž o nejlepší masku? No to nebude, protože jsme usoudili, že některé děti si tu masku vyrobili sami a druzí si ji koupili. A zase ty, co si koupili, tak ty masky vypadají líp než ty, co si udělali. Bohužel, je to tak. Takže všichni budou odměněni. Tak co se ti tady nejvíc líbilo? Že tady mám kamarády, no hry soutěže a že tady jsou dobrý obědy. Mně se tady líbilo nejvíc soutěže a ty písničky se mi taky líbily. Chodit na oběd, abych neměla hlad. Mně se tady líbily ty soutěže, pak ty masky. Ty písničky ještě a ty strašidla, co jsou tady pověšeny ještě. Mně se tady líbí nejvíc ty hry. Ještě ty duchové, tady je to nejlepší. A jak jsme zdobili dýně a je to tady fakt krásný. Mně se tu moc líbí, že to je moc tou hezky a že ty... že ty masky jsou tak nádherné a že ty písničky jsou tak hezký. Ten dnešek se mi krásně líbí a ráda tady vyrábím v družině a je to tady hrozně dobrý. Mně se tady moc líbí, mně se líbí všechno. Mně se tady líbí jak ty atrakce a příšery a jak jsme tady tancovali. Mně se tu líbí ty soutěže, tance a je tu hezky a máme se tu všichni rádi. Mně se tady strašně líbí, prostě ty výzdoby, všechno různý, strašně se mi líbily soutěže. A jsem rád, že mě mamka tady mohla nechat. Mně se tady nejvíc líbí ty kostýmy a soutěže. Mně se líbí kostýmy, soutěže a ty duchové. Mně se tady nejvíc líbí kostýmy, soutěže a tam ty dýně. Mně se tady nejvíc líbí úkoly a líbí se mi tady. Mně se tady nejvíc líbily ty soutěže a teďkom to tancování. Mně se tady nejvíc líbí i ty soutěže, to zpívání, to tancování a hlavně už se těším na vyhlášení masek. Mně se líbilo nejvíc, že jsme to... ty chťáky to museli foukat a líbí se mi to hlavně obědy. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme kopali kaštanama do branky. Výzdobu ve školní družině dělali všechno děti, dělali to v rámci zájmové činnosti ve školní družině, kterou máme až odpoledne od 3 do 4 hodin. A děti teda svý výrobky buď to nosají domů, anebo nám je nechají tady. A to jsme hrozně rádi, když nám je tady nechají, protože to můžeme všechno takhle vyzdobit, vyvěsit, aby se nám to líbilo. Co tady všechno vidíte? Teďka především teda halloweenská výzdoba, dýně, nástěnky s dýněma, obrázky, výrobky, co jsou na chodbě, tak tam jsou výrobky k podzimu, zase stromy, barevné listy, koláže. Máme tam i starší z loňského roku, tam jsou okna jako pohled na zimní krajinu, ty se nám loni moc povedly. No a veškerá výzdoba, co tam je, prostě tu děláme společně s dětma tady po odpoledne.
Školní družina v naší škole je nedílnou součástí základní školy. Děti se tady připravují nejen na vyučování, ale získávají dovednosti výtvarné, pracovní, snaží se tady zabavit, zkamarádit, takže získávají i vztahy sociálního rázu, snaží se vzájemně si pomáhat a paní učitelky je k tomu vedou. A jak děláte často takováhle odpoledne? K různým příležitostem. Děláme teda takhle teďka na podzim halloweenskou party, dělávali jsme mikulášskou, ale protože se nám to zdálo takový stereotypní, tak teďka děláme barborku, že k nám přijde do družiny barborka, je to prostě v trochu jinak pojatý a myslím, že se nám to povedlo, že se to dětem líbí. Pak děláme masopusta po novém roce, někdy děláme velikonoční besídku, někdy ne, jak kdy, jak mají děti náladu a my náladu. Potom už na jaře, jak je taky venku hezky, tak když je venku pěkně, radši jdem opejkat duště.